průběhu sezóny naznačoval velké možnosti. Juniorská mistryně světa z roku 2006, v loni třetí v Tokiu při debutu na světovém šampionátu dospělých. Před chvílí tvář Briana Orsera, bývalého vynikajícího bruslaře. A teď už poslední vteřinky před volnou jízdou jedné z adeptek na medaile. Na hudbu z filmu Miss Saigon. Trojitý flip a trojitý tulip. Překrásná úvodní kombinace dvou trojitých skoků. Dvojitý axel. Trojitý Lutz, dvojitý tulip a dvojitý Rydberger. Dvojitý axel a trojitý Rydberger, tulip, pardon. První komplikace, pouze jednoduchý Lutz. Trojitý Salchov. Dvojitý axel, krásný vysoký, těsně před koncem volné jízdy. Tak je nesporné, že máme co dočinění s mimořádným talentem. Junakim je 17 let a je první korejskou krasobruslařskou, která vyhrála vrcholný podnik Mezinárodní bruslavské federace, tedy to už zmíněné juniorské mistrovství světa v roce 2006.
Kim vyhrála i letošní finále prestižní Grand Prix. Tam porazila jak Japonku Asadovou, tak také Kostnerovou, ale pak přišla komplikace. Nemohla startovat na mistrovství 4 kontinentů, protože utrpěla zranění boku, přece jen asi přehnala trénink a musela na 2 týdny vysadit. A když potom přijel Brian Orser na inspekci do Soulu, zjistil, že Kimová má velmi mizernou kondici, takže ještě měsíc před světovým šampionátem hodně pracovali na tom, aby se vrátila forma. Zdá se, že se to povedlo. Dvojnásobný stříbrný olympijský medailista Brian Orser připravuje tuto korejskou závodnici 2 roky a udělal s ní ohromný kus práce. Bylo vidět, jak ona je celou jízdu úplně maximálně soustředěná a vlastně teprve po tom posledním dvojitém axlu si dovolila úsměv, ale jenom takový malinký, a teprve úplně na konci té jízdy jsme viděli, že se rozesmála a byla zcela evidentně spokojená s tím, co předvedla, ale to je právě ten rozdíl potom třeba mezi Karolínou Kostner a Junou, protože Karolína jede celou jízdu uvolněná a přesto se dokáže soustředit i na ty nejtěžší skoky, takže ty 2 jízdy byly sice po technické stránce, řekněme, srovnatelné, ale zcela nepochybně ten zážitek z jízdy Karolíny byl úplně jiný. Tohleto stále ještě je vidět, že Juna nemá tolik zkušeností, není tak ostřílená závodnice a musí skutečně myslet nejdřív na tu techniku a toho uměleckého zážitku tam zatím ještě mnoho není. Nicméně v jejím případě vůbec nepochybuji o tom, že to všechno ještě přijde. Ano, možná se v budoucnu dočkáme první seniorské zlaté medaile pro Koreu, ale přeci jen ten rozdíl ve zkušenosti, ve věku je znát. V každém případě se díváme do tváře velkého talentu a příslibu světového krasobruslení. Vidíte zatím nejvyšší známku za technické elementy a také velké skóre v programových komponentech. A je to tedy hodně těsné. Juna Kim se dotáhla na Karolínu Kostnerovou na rozdíl 1 bodu a 45 setin. Nakonec 2. místo, ale byl to mohutný útok. Publikum protestuje, snad chtělo Korejku na první, no to snad